pan rzucić. I bał się podatku. Jeszcze tam kontrola. Ano, się podatku. Asi ci z Darkovic na základně. Darkovice, pojďme! A nikdo ujel. Je tady někdo z Darkovic? Jo, super, jsou tady lidi, jsou tady fanouci. Hoši, faní vám a faní vám celý Píšť. Ještě jednou. Teď se to povedlo, pojďme Darkovice, pojďme to! Koší parádní, pojďme, jedeme, pravý 18 370.